Po pěti, tak to... Dáme si popřistání na to. By to mělo být celkem lehké. Budeš jíst? Já ne. Tak to nech na zemi. Čau. Vadí 50 korun je fakt. Jo, jasný. Jasný. To si řekne ten hodný. Zase pěkně vraťte. To už ten plyn došel, to brzo, ne? Tak.
tebe už nikdo ahoj neříká, Rendo. Ne, to. Tak ahoj na tři. Jediné, co můžu vám na vyskočení, to je asi to.
rokem. Zatím byl sach obrovský, brodský. Jsem si chodil na tričko, pak mi to pomohlo, to tu přistalo. Tam byl obrovský šup. Ano. U nás bylo 25 balíků. Na tom se vydávat nebudeme, to je mahazový. Ze Zlína bude za 19, tam od 19 balíků, Zlína za 350. Tam od Ucel, ze Zlína, a kolik to teď stojí, že se vám to vyplatilo? Za kolik to stojí? Měl platit 6650 a on ušetřil 3000 a nechal si vrátit to 50. Ty jsi džuba, jede. Tak jak se vám to líbí? Luxus! Jsme nízko. A že už to pak letím do Spojených arabských emirátů. Dobře, je taky stejný. Ty nás rozpojili. Podívejte se na mě, prosím vás, na tu stranu, protože teďka rychle, ale mě to pohle, tak se podívejte. Tak, už mě, co se bojíte. Na auto. Zvláště, to je to, ale nechápe, nevěděl, že to je to.
který to bylo způsobí. Yeah.
Jo, a my jsme měli tady do přes ten most. Já bych opět teďka asi na Kvalandu, tam je takhle pěkné parkoviště a pak se můžu udat za to vůz mě pozor a uvidíme, kam to jedu, kam to bude. Dobře. Já jsem souhlasila. No.
nebo už jsou to tak po parku? Ještě ne, že jsme nepřijeli vodu. To je na benzínce, že? Nebyl. Možná by lepší jít na molku v Ivani. Zatím je zhruba nějakých 35 minut, tak se tam jen zkusíme na přistání. Přistání si zkoukáte zády ke směru letu, takže my budeme vytávat na tu plachtu. Tak si zkoukáte zády, to je z těch červených textilní mazel, ten je čisto, takže se nějaký pošle textilní mazel. Zády ke směru letu, musím se to padla, počím tu u sebe, kolena, ale chcem přečené, to víte, kolena, ať je linie, ať je to dopad.
pochopili, co když se dostali, když to uděláte, vlastně si tím zepnete, tak se prostě chrání s tou hranou koše a pořád se drží ta čka, tak upadne, jo? Vždycky to je upadne. Musí. Pokud bude fungovat zemská přítelně, hlavně se při přistání neotáčíte, že byste byli takto, abyste se dívali, jak padáme, jo? To je největší blbost, to jsou nejlepší úrazy. Takže vždycky se, kam se držíte, tam se dívejte. Třeba někdo, někdo to nechce vidět, jak spadne. No, se někdo to právě chce vidět, ale no, to ještě většina sloučky. Já vám můžu půjčit karabin, ale ta puška vám to pak nevítá. Thank you.
vyskočíš, tak je to prvé moc. A radíme Pepa, to vidím někde na Bukovany, jo? My jsme proklusili pod mraky a teď mě to zvalí dolů na jízdu. Grbo, to je na čtyřku, jo? Čtyřka. Čtyřka, rozumím. Říkám, že ano. Vypadá, že snad jediná louka, že to není obilý, tak to vypadá, že jediná louka v široké daleko. Oba jsou obilé. Takže v každém prostě, když je nějakou pochvěrku, tak to musí být málo, to je to zelené, aby zase nějaké bylo odložené. To je naši kaluš. Thank you.
Byla úplně náročná v pátek, byla ve škole, protože jsme dělali tam ten zkoušky. Ne, to jsou zajíci. Je, tohle je zajíci. To jsou zajíci. To mi se říká. To bych chtěl vidět přesně do toho, čemu. Jsou zajíci. To je srnka tý zajíců. Taky skáče. No ale ne takhle. Elektrický vedení tady. Srnka. Srnka. Jo, jen tři tady. 4, 5, 6, 7. Tam byly 4. Jo, tady jedna pod náma. Tady byla schovaná. Tamhle byš. Tady. Rychlejší u té země, tak se připravte na přistání. Zkusíme to tady, když se nevíde, tak budeme pokračovat dál. Při přistání se s tou zády musíme letosovat, té motivy, pokáž, do těch nechtí vám pamatalo. Zemí se držíte. Zavazí soused. No, vykupi si svého modílka. Vykupi si svého. Takhle opřít a přičupnout. Můžeš se sem na vod, tak se na vodyš.
čupí si mě. Hlavně se pevně drž toho. Nebo si chceš čupnout si úplně, to si můžeš čupnout úplně, ne? Nechceš si čupnout úplně? Párkrát nám to poskočí, je jednou měkčej, z jednou tvrději třeba. Jo. Ale to buďte připraveni. No, tak se drž. Pozor na sousedy, ať je nebojte. Ale dobře to jede, že? To jede, to jede. Pozor na uši. Anything. Tak, odpočítám 3. A mě to fakt frčí, opočítejte si, nebojte se. Teď, doteď. Pořádku dneska. To je jak na divoký výpovy. Rodeo. Jo. Ale to se postavíme, nahněte se na druhou stranu. Dívej se ale, jakže to je netrhli. Pozor. Zkuste se prosím vás to nejvíc, tak ať se nám postaví nás. A už bych to viděl. Tak, držte se. Držíme se. Zatím se ještě drží. Asi dobrý, ne? Vy mi budete mít v kapuci, kukuřičku s sebou. Prosím vás, pane, podržte mi to, jak to
tak, až řeknu, až vystoupíte, tak první spodní řady, jo? Jasně, já tím nešla po hlavu. Vy jste krtek, když vás je stíry. Tak, teď je to přesně 59 minut, jsme. Tak, líbilo se vám. Jasný. Nikdo nic nebolí. Tak, spodní rada začne vystupovat. Já nemůžu jít první, já jsem tady... Ale teď byste postupně odkraje, já bych musel rozjet, hlavně ruky pod kož, ať vám to... Počkej, kdo může jít se vyhrabit? Počkej, Nervínko. Co? Ještě bylo. Počkej. Chyť mámku, chyť mámku za uši a ta první rána, že?